Že před námi jméno druhé nejúspěšnější zpěvačky roku 2010. Její jméno nám prozradí, řekl bych, jeden z nejtalentovanějších mladých umělců současnosti. Loni jste ho viděli hned dvakrát, když přebíral ocenění. Mnohokrát už byl představován. Já jsem se rozhodl pro způsob toho, že jsem si přečetl diskuzní fóra pod jeho osobou. Myslím si toho, že toho vystihuje naprosto přesně. Tak tedy například Vanilka píše: je sladkej, chtěla bych ho ochutnat. Eminka V. píše: protože je mi 12, můžu na něj zapomenout. Pak zde Dobrodružka píše: cukroušek, cukroušek a vůbec dost gůdní klučina. A Ota píše: vím, kde vyrůstal. Dámy a pánové, pan Vojta Dyk. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. To takhle. Před chvílí dostala Zlatého slavíka paní Iveta Simonová. To byla slavnostní chvíle. Tohle je státní opera. Tohle je co? To jsou tepláky. Společenský tepláky. Ty máš víc druhů těch tepláků. Máme 3 sady. Jak se odlišuje společenská tepláka od té volnočasové? Jsou tady volnější gumičky, neškrtí tolik. To máte úplně všichni, celá kapela? Ano. Vstaňte prosím vás, Franto, Honzo, Kubo, to máte na sobě. Jestli se tenhle váš módní trend roku 2010 chytí, mám trošku obavu, co bude v roce 2011 a v čem přijdete. Mimochodem, váš text singlu Tepláky začíná, aspoň refrén, tepláková souprava, jak je to dál? Gule, dej si doprava. My jsme to zkoušeli a říkali jsme si, že nějak vypípnem sami to slovíčko, a řekl jsi to, proč doprava, prosím tě? No to je jednoduchý, jakoby ono totiž v roce 84 došlo k takovému výzkumu v Kanadě, kdy vlastně zjistili, že většina mužů mají menší levou nohu a tím pádem dochází k většímu průvanu v levé nohavici. Takže, já bych to nerozebíral. Ne, takže vlastně může dojít k následnému nastynutí varlat. Jo. A proto... To je krásný téma na Slavíka. To se vysloveně do státní opery hodí, takže ze zdravotních důvodů to máme. Vlastně je to zdravotní píseň. V případě, kdyby někdo z vás čistě náhodou dnes večer byl vlevo, my vám dáme s Vojtou pár vteřin na to, abyste se s tím vyrovnali. Děkujeme, je vidět, že všichni jste přišli vpravo. Vojto, poslední otázka, kterou na tebe mám, trošku se bojím jí položit, ale já jsem si dělal na internetu takový průzkum a 85% lidí se tebe chtělo zeptat na jednoduchou otázku: jaké je tvoje telefonní číslo? 603 415 716. V případě, že je to tvoje telefonní číslo, jsi největší kaskadér na světě. V případě, že je to číslo někoho jiného, přeju mu krásnou zábavu celý večer. Prozrať nám jméno druhé nejúspěšnější zpěvačky. Druhé místo v kategorii zpěvačka získává celkový